Ještě jednou vám přeju hezký pátek, svítí sluníčko aspoň u nás a tenhle ten webinář se týká Max Remote Managementu. Mělo by to být takový velmi krátký, já si myslím, že se vejdeme asi do půl hodinky, jestli vůbec, na shrnutí novinek nebo těch nejvýznamnějších novinek, vlastně nových věcí, nesnažil se tam dát nějaký extra updatey a takový, co se stalo přibližně od přelomu roku. To znamená, máme teďka, řekněme, půlku, těsně za půlkou března, to znamená za nějakého 2,5 měsíce. Myslím si, že nejzajímavější věc, který jsem trošku doufal, že už by se právě na tenhle ten webinář mohla dostat do General Availability, ale ještě to nevyšlo, ještě stále v RCčku, ale je agent novej verze 10.0.1RC. Tenhle ten agent je poměrně přelomová záležitost. Jestli vás mohu poprosit, pokud máte nějaký počítač, že jste ochotní instalovat RCčka, pusťte si ho, otestujte si ho, přestože není ještě určen do produkčního prostředí, tak můžu říct, že víceméně se zdá, že funguje velmi dobře. A tenhle ten agent je opravdu velký release pro nás, přestože v tuto chvíli těch nových featurek v něm vlastně zase viditelně není tolik, ale pozadí je to opravdu dost. Protože hlavní vlastností tohohle toho agenta je, že podobně jako například v případě, kdy si pustíte no, už nastávajícím agentu třeba remote background nebo něco takového, tak celý agent drží neustálou konektivitu do našeho našeho dashboardu a to sebou přináší některé nové možnosti, no a hlavně těch pár feature, které vám za chvilku ukážu. Důležitá poznámka pro některý z vás, to bude úplně jedno, se týká toho, že došlo k určitý změně, toho, kam ten agent musí vidět. Jak vidíte, tadyhle máte nějaký URL, kam ho musíte pustit a je toho víc, řekněme na proxyně, pokud máte nějaké omezení na proxy typicky na firewallu, tak tohle to jsou věci, kam ho musíte dostat. Je to k dispozici v systémovém helpu, já vám vždycky doporučuji, opravdu doporučuji, když něco potřebujete zjistit, ten help u toho Maxe je z mýho pohledu vždycky až překvapivě dobrý a překvapivě obsáhlý. To znamená, ta hlavní dokumentace k tomu Maxi opravdu se dá najít k helpu a je velmi dobrá. To znamená, to, co potřebujete, kromě té URL, který už určitě znáte, tadyhle to upload, jedna Europe, něco a podobně, tak ten monitoring agent v tuhletu chvíli teďka potřebuje nějaký další informace, zejména je důležitá tahleta věc, ten Cannonball EUS, už no, Logic Now US, což je ve skutečnosti, to jsou ve skutečnosti ty místa, kam je ten agent pořád připojený. Když vlastně ukážu tu featureku, tak ještě malý vysvětlení k tomu, proč bychom měli být neustále připojený. Jak je to teď? V tuhletu chvíli je to v podstatě tak, že stávající devítkový a starší agenti fungují na následujícím principu. V okamžiku, kdy ten agent nainstalujete, tak on se synchronizuje, stáhne si data z toho dashboardu a v podstatě ty checky a ta komunikace probíhá zhruba následujícím způsobem. Bez nároku na to, že to je úplně přesný, ale myslím si, že to je tak přesný, jak jen jsem schopný vám říct. Za prvé, máte daný nějaký období, po jakým nějakou dobu, periodu, po jaký se ten agent hlásí, u serveru, jak víte, to 5 nebo 15 minut, u stanic 30 nebo 60 minut. A ten agent udělá následující. Za prvé, spustí checky. V okamžiku, kdy spustí checky, tak udělá to, že ty checky doběhnou a on se připojí na konzoli, na ten dashboard do internetu, pošle výsledky těch checků dashboardu a zároveň hned potom si stáhne novou
konfiguraci, pokud došlo k nějaký změně, to znamená, pokud se třeba nějaký ček přidali nebo odebrali, nebo jste řekli, že chcete nějaký ček pustit, když tam je to trošku jinak, tomu se ještě dostanu. To nechme stranou, to byla stará věc, ale prostě pošle ty výsledky těch, tu, stáhne si tu konfiguraci. Potom Letoon se od dashboardu odpojí a udělá to, že příští do období 5, 15, 30, 60 minut opět pustí ty čeky už podle nový konfigurace, uploadne výsledek na dashboard a jedeme dál. Někdy před už asi rokem a půl zhruba došlo k tomu, že byla přidaná první taková strašně jednoduchá featureka, která hodně pomohla. A to asi všichni víte. Bylo možné, já si tady takhle pustím stanice, bylo možné vlastně u těch stanic udělat, že pokud jste chtěli říct dobrý, udělej ty čeky teď hned, tak jste to mohli vynutit z dashboardu. Funguje to takovým způsobem, že vy jste v podstatě mohli takhle si kliknout na nějaký počítač, kliknout sem a říct run checks. Když teď uděláte run checks, tak vám to napíše checks will be run now for this, blablabla. To je mašina, na který jsem to udělal. Což technicky se to znamená, protože tam už určitě připojení do toho dashboardu existovalo, tak tohle to triglo tu věc, to, o čem jsem mluvil, aby jsme nemuseli čekat celou tu dobu. Což technicky za to znamenalo, že pokud jsme si vymysleli, že bychom potřebovali třeba upravit nastavení nějakého checku. Jo, představme si, že bych na tomhletom počítači chtěl změnit disk space check a chtěl bych, že mě zajímá threshold ne na 10 GB, co je naše standardní nastavení, jak to dělám na systémovém disku, ale z nějakého důvodu na tomhletom počítači chci udělat 20 giga. Tak vlastně v okamžiku, kdy jsem to udělal, tak teďka, když to uložím, tak se stane to, že ten ček tady takhle zešedivý a čeká se na další iteraci. Co můžu udělat je, že protože nechci čekat půl hodiny, tak to tady tím urychlím. Teď se stane to, že ten ček, no, co se stane vlastně v tuhle tu chvíli? Za prvé, proběhne další kolečko toho, že na té stanici proběhnou ty čeky, které tam byly. Jinými slovy, proběhne ček s nastavením na 10 giga. Stáhne se to, vrátí se to sem. Celkem zbytečně. Stáhne se nastavení, který se nějakou chvíli bude aplikovat a v okamžiku, kdy se teda rozhodnu, že už by to mohlo být jakoby aplikovaný a zajímalo by mě, jak to teda vypadá, tak můžu k tomu, abych se dostal k výsledku toho čeku teď, který už bude s novým thresholdem, tak můžu trošku jako pitomec zkusit ten ček pustit znova. Tady je to teďka vidět takhle, že to je šedivý, protože jsem si nerefreshnul, protože jsem si nerefreshnul tenhle ten horní panel, že teď to udělám. Jak vidíte, ještě stále je to tady šedivý. V podstatě čekáme na synchronizaci. Já to teďka můžu znova pustit. A teprve teď by v podstatě mohlo dojít po nějaký době, až za chvilku počkám, až se to refreshne, že mi ten agent uploadne nastavení, ten výsledek těch čeků už podle novýho nastavení. To je věc, která je poměrně zdlouhavá a dokonce má i některé nepříjemné konsekvence, že vy tadyhletím runchex uděláte to, že donutíte toho agenta spustit všechny čeky, včetně těch daily safety. To znamená, že například u některých čeků, kde můžete provozovat třeba nějaké zálohování nebo něco takového, zkusím tady, jestli se mě to podaří nasimulovat, tak já když tady dám runchex na tom serveru, za chvilku, až se nám ten výsledek vrátí, tak se může dost pravděpodobně stát, že tam budu mít chybu, která bude říkat, že se nepodařilo zazálohovat. Logika ty věci je takový, že některé čeky prostě fungují opravdu tak, že jenom se podívá od posledního daily safety checku, jestli přibyl ten daný počet záloh, který mají být, protože standardně to běží, řekněme, vždycky každý ráno v 6 nebo v 10, nebo když si to nastavíte. A vlastně nám teďka v 6 doběhly, v 6 se udělal check ráno, zálohy v noci doběhly, že jo, a já to teďka pustím je nějakých 10-12, to znamená, to za 4 hodiny pustím znova, žádný zálohy mezi tím neběžely, jsme zase pouštěli až někdy večer, v noci.
Znamená, teďka na tom serveru budu mít, že chybu, že se nepodařilo najít zálohy. Což je takový nepříjemný, ale v podstatě je to daň za to, když si něco urychlit a udělat to teď hned. No a teďka do zpovídání o tom, jak je to teď, jak je to špatný, a pojďme si povědět, jak by to mohlo být lepší. První věc, já se pokusím tady stáhnout výsledek, jestli se už něco stalo, nebo ještě ne. Počítač ještě přeci jenom nepodařilo donutit k činnosti. A tohle to možná znáte právě, tadyhle neustálý refreshení, jako jestli už to tam proběhne, jestli se tam objeví nebo ne. Tak v podstatě můžu udělat jednu věc. Můžu na ten agent, tady když se podíváte, tak tady mám nainstalovanou verzi 9.13, aktuální. A tady už mám agent, na který jsem si nainstaloval 10. Pokud byste chtěli upgradeovat svého stávajícího agenta někde na tu 10, tak samozřejmě věc se má tak, že v tuto chvíli, dokud je ten agent v RCčku, tak nefunguje, což asi znáte, tahle ta věc. Tadyhle je možnost udělat, omlouvám se, agent auto update settings, tak už to vidím. Takže si můžu vybrat, že tadyhle řeknu, že všem počítačům upgradenu agent na poslední produkční, což v tomhle ten okamžik samozřejmě je trošku problém, protože tu 10 nemáme. Až bude produkční, tak tady bude 10, ale je to zase hromadně proveditelné. No nicméně, co vždycky můžu udělat, že když si pustím vlastnosti toho počítače, a to udělám double clickem, ale jinak tadyhle můžete najít i edit workstation, je to stejný, znamená, že udělám double click na tyhle ty stanici, tak tady můžu říct ručně upgradeovat toho agenta na 10.01 RC. A opět jsme v takovým tom pitomým stavu, že jsme to udělali a on si to při dalším cyklu udělá, anebo ho budu takhle se snažit urychlit a řeknu mu, dobrý, udělej to už takhle. Takže to je stávající stav. Upřímně řečeno, není to úplně zásadní problém, že bych řekl, že celých 5, 8 nebo kolik let maxe je nezajímavých, protože to bylo takhle hrozný, ale přeci jenom dnešek už je trošku jiný, modernější, všechno je hned, no tak co s tím uděláme? Když se tady podíváme na tenhle ten agent, kde už tu 10 máme, no a ten počet, že tu 10 máme, tak v okamžiku, kdy máte 10 agenta, tak vlastně veškerý změny, které tady v tom uděláte, v těch čekách, se projeví víceméně i hned. To znamená, já když se rozhodnu, že do toho počítače přidám nějaký ček, myslím, že ještě nějaký disk, nějaká partišna, systémová od HPčka nebo něco takového, to je celkem jedno, řeknu si, že prostě budu kontrolovat 10 giga místa a řeknu OK a nebudu pouštět žádný run checks now a podobné záležitosti, jenom chvíli počkáme, a chvilka by nemusela být opravdu nějak veliká, já mezi tím se tady jenom takhle překlapnu na ty servery a schválně se podívám, jestli se náhodou stalo, že jsme našli nějakou chybu, nenašli, a je to dobrý, tak to ukažte. No, tak s altárem to funguje velmi dobře. Některé čeky neprocházejí, záleží opravdu na konkrétním výrobci toho zálohovacího softwaru, jak je implementovaný ten ček. Ale tady by se nám právě mohlo stát, že vlastně nedošlo k zálohám třeba. Což je taková by byla nepříjemnost drobná. Já se tady vrátím k těm stanicím, že si myslím, že už je poměrně teoretická šance, že když to refreshneme, už tady bude nějaký výsledek. A je to tady. Nejenom, že se ten ček automaticky na tu stanici nahrál, ale dokonce se hned spustil a dokonce hnedka vyreportoval to, co se stalo. Jo, to znamená, tady je vidět, že to je nějaká PD partišná a ukazuje nám to jenom 0 giga free, takže jasně, sfailovalo to. To znamená, to je ta výhoda toho, že jakmile tam něco uděláte, tak víceméně, než se to stihne, tak to tam bude. Pochopitelně, důležitá věc tadyhle k tomu je si uvědomit, že ono vám to díky té real-time komunikaci s tím agentem, respektive s tím dashboardem, toho agenta s tím dashboardem, tak to samozřejmě neznamená, že... Počkejte, já tady udělám, že ten chvilku a smažu tenhle tenček, že já ho zkušenosti nepotřebuju, tenhle ta partiška mě opravdu nezajímá. No to neznamená, že dejme tomu v okamžiku, kdy
spadne služba v tuhle tu chvíli, nebo právě dojde k tomu, že dojde místo na disku, takže v ten okamžik ten agent to okamžitě pošle. Ty cykly, které tam jsou, jsou samozřejmě zachovaný, jo, protože to zjišťování všech těch hodnot těch čeků si sežere nějaký množství početního výkonu toho počítače a upřímně řečeno, my nemůžeme udělat to, že v reálném čase budeme pouštět všechny čeky a bude všechno furt běžet a v podstatě ten server dokonce nebude dělat nic jiného, než kontrolovat, jestli všechno běží. To asi není dobrý nápad. Ale v okamžiku, kdy uděláme jakoukoliv změnu, tak se projeví víceméně okamžitě to zpoždění, jak jste si všimli, bylo opravdu velmi malý a nenutilo mě to dělat žádný jaksi popostrkování ty věci. Takže to je první věc. Když už jsem tady mluvil o těch intervalech těch čeků, tak další věc, která se změnila právě s tou desítkou, je, že sice z toho nikdy neuděláme, nebo aspoň za současného stavu, že by se všechny čeky pouštěly v reálném čase furt neustále, ale co je změna, spočínaje desítkou agentem, si můžete u všech zařízení, a tudíž dokonce i u stanic, nastavit ty intervaly těch čeků, stejně jako to bylo u serveru, stejně jako to bylo u stanic a navíc ještě přidaný ček jednou za 120 minut. To bylo na žádost některých zákazníků, kteří prostě řekli, že na těch stanicích to nechtějí tak často, že naopak jim vyhovuje, že se to prostě přihlásí jenom sporadický čas od času. Takže je tady možný nastavit dokonce dvouhodinovou frekvenci. A navíc vzhledem k tomu, že právě tahle ta frekvence už opravdu ovlivňuje jenom to, jak se dělají ty čeky, ale ne kdy bude kontaktovaný ten dashboard, tak nám to nezdržuje nic dalšího. Abych předešel případným otázkám, nevím přesně, vzhledem k tomu, že ten agent je ještě v RCčku, tak nebyla oficiálně vypuštěná informace o tom, jaký to bude mít případný vliv na účtování, protože jak víte, těch stanicí serverů je tady mezi tím určitý rozdíl v tom, kolik stojí ten interval. Nicméně zatím se zdá, že tyhle ty rychlejší, tenhle ten rychlejší trak u stanic bys měl znamenat, že to bude jako to rychlejší skenování, tadyhle ten jako to pomalejší. Jo, to znamená, jestliže já nevím, teďka bych nerad kesal, že každých 30 minut stojí 3 koruny a každých 62 koruny, nejsem si jistý, prosím vás, tak to bude prostě vypadat. Takhle tenhle spodek bude za pravděpodobně 3 koruny, tenhle ten za 2 kačky, nevím, jak to tam bylo. Tohle berte jako to, jaké já mám pocit z toho, jak to Logic Now komunikovala nám a ne, jak to opravdu bude. Ale myslím si, že by to tak mohlo být. Tak, to znamená, to je další věc, která se týká toho agenta. V tuhle tu chvíli je to všechno, nebo respektive některé ty věci, které vám budu ukazovat za chvilku, které se týkají dashboardu, tak mají souvislost s tím novým agentem. Nicméně ta hlavní věc byla právě vyřčena. Věřme tomu, že se na tomhletom nejenom dá stavět, že na tom Logic Now bude stavět, rozhodně to mají v plánu. To znamená, pokud prostě si to všechno pěkně sedne, bude to fungovat tak, jak si všichni představují, že by to fungovat mělo, jakože se zatím zdá, že ano. Ještě jednou vám říkám, pokud můžete, puste si co nejvíc RCček do oběhu. Jednak to zjednoduší život vám a za druhý pomůžete tím ladit tu službu Logic Now, protože je to opravdu velký overhaul, to znamená, to testování toho RCčka pravděpodobně bude trvat díl, než bývá zvykem. Tak je to věc, která prostě tam poskytuje základ pro další vylepšování. Když tady mluvím o tom vylepšování, tak bych měl pro vás ještě pár takových hezkých vylepšení, kterých si možná nejste vědomi, nebo jste je zaregistrovali jenom velmi sporadicky. Opět se tady podívám do helpu. Jenom taková drobnost pro vás. Tadyhle máte vždycky release notes a jsou tady release notes, které se týkají typicky
nových dashboardů, nových monitoring agentů, případně current release information a podobně. Když se podíváte, tak ty release notesy jsou poměrně častý, opravdu LogicNow najel na poměrně intenzivní vylepšování toho dashboardu. A když se podíváme, tak od, řekněme, začátku tohoto roku, tady někde, tak by se chtělo říct, že to je opravdu, jak říkají bratě Američani, opravdu bunch of fixů a featurek. Já bych se rád pozastavil nad některými z nich. Stejně tak, když se podíváte na vlastnosti těch agentů, tak tady je vlastně, co je jinak, co vychází, co závisí na agentech. A jednu věc, která se týká agentů, a už je, nechci jít trošku starší, ale je z tohoto roku, tak je vydání GAčkovýho agenta 1.3 pravděpodobně vzrůstající množství z vás je nuceno řešit takovou věc, že si vaši zákazníci, pokud to nejste vy přímo, tak vaši zákazníci si s velkým potěšením začínají kupovat počítače Macy, MacBooky. Já jsem jel včera po strašně dlouhý době vlakem do Brna a musím říct, že jsem koukal, sakra svět je nějaký jiný. Vlezl jsem do vagónu a ve vagónu jsem objevil 6 MacBooků a žádný PCčko, co tam měli lidi puštěný. Jsem říkal, aha, svět se mění a vy s ním. No a když se k tomu teda vrátíme, tak 1.3 agent má jednu výraznou a opravdu výrazně příjemnou vlastnost. Pravděpodobně znáte tohleto, takhle, když vlezete na někoho, kdo má nainstalovaný agenta pro MacBook, pro macOS, tak jedna ze zásadních věcí, která by se vám fakt hodila, by bylo, kdybyste měli možnost tady odsaď se dostat na jeho desktop a udělat mu nějaký support. To nebylo až doteď možný. Nicméně pokud nainstalujete 1.3 agenta, tak to má tu výhodu, že Take Control je možný používat. Zatím je to ve skutečnosti omezení ze strany TeamViewera, ne ze strany LogicNow. Se to má tak, že tohle to funguje pouze pokud vy jako supportník sedíte na Windows. Ale můžete se připojit na Maca a udělat tomu zákazníkovi support. Myslím si, že to je moc hezká věc a že se na finále dočkáme i toho, že nám udělají tu možnost si tady pustit tu sessionu, pokud já sám jako supportník mám Maca. Doteďka mi nezbývá, než to řešit oklikou, to znamená z virtuálu v mém případě, že já už nemám PCčko vlastní, na který bych měl já vidle a potřebuju to udělat buď z virtuálu, kde mám Windows, anebo z jiného počítače, desktopu, kde mám Linux, tam to funguje taky. Takže to omezení opravdu funguje pouze pro macOS a je to omezení TeamViewera. Bohužel s tím zatím nic moc neuděláme, ale pokud vím, tak LogicNow se dost intenzivně snaží to dostat do stavu, kdyby tohle fungovalo. Rozhodně pro ty, který se musíte postupně probojovávat tím, že vaši zákazníci mají Macy, tady to je další fajn věc. Tak a teďka mám asi dvě nebo tři drobnosti, které se týkají nových vlastností na dashboardu. Já začnu novou vlastností, která není tak zjevná, začne fungovat opravdu v plném rozsahu právě v okamžiku, když máte desítky agenty. A to je možnost tadyhle v task hromadně spouštět nebo editovat úlohy. Puštění úloh, jestli se nepletu, fungovalo už i dřív. Úlohy jsou, samozřejmě, abychom si rozuměli, jsou tyhle ty maintenance task, automatic task, který můžete kde mít na počítačích. A tady je taková věc, že desítka agent do toho spouštění těch úloh přidává takovou poměrně potřebnou vlastnost. Vy, když si nainstalujete ty úlohy na jednotlivý počítače, tak se vám sice moc hezky nainstalujou. Když jste dali spustit, tak se moc hezky pustili, ale pouze na počítačích, které byly v danou chvíli online. No a teďka je tam ta věc, že ten run vám tu úlohu pustí i v případě, že je to offline. Ne, že by to bylo tak drsný, že by se ten počítač dokázalo probudit v tuto chvíli, ale jakmile se ten počítač probudí. Další věc je, že můžeme hromadně
si zvolit editování nějakých skupin úloh, který kde mám, a můžu je zeditovat tady z jednoho místa, třeba pro celou sajtu. Tam šli sice přidat, ale tohle editování, to je taky vylepšení v Maxoji. Takže to je jedna taková příjemná vlastnost. Další příjemná vlastnost, kterou ocení možná jenom někteří z vás. Nicméně byla potom poptávka, člověk se až divil, že to doteď nebylo. Zatímco servery jste si mohli celkem jednoduše přejmenovávat, jak chcete v dashboardu, jak vám vyhovuje, tak u těch stanic to nefungovalo. A na dvakrát se udělala taková změna a ta spočívá v tom, že teďka můžete v dashboardu zaprvé změnit jméno, a to změnit jméno původně bylo teda jako ručně změnit nebo nezměnit, dřív to nešlo, a teď to jde. A další věc je, že tady máte možnost sync name with device, to znamená, tohle to je jméno, který je sebraný z toho počítače, takhle to je implicitně, ale v případě, že zjistíte, že byste si chtěli ten počítač v tom dashboardu přejmenovat, tak ho přejmenujete tím, že odškrtnete tadyhle ten sync a to PCčko si nějak pojmenujete po svým. Je to příjemná věc, docela jste se na to ptali a přiznám se, že před časem, když na to s tím přišel první z zákazníků, tak jsem koukal, jako co je, to si přejmenujete, ne? No až posledně jsem zjistil, že to, co je, to si přejmenujete, funguje jenom na serverech. Takže workstation je možný od teďka přejmenovávat taky a defaultně to nastane, takže samozřejmě to jméno je převzatý z nastavení toho počítače. A tohle je taková hezká věc, jak nám Windows pomenovávají mašiny, to znamená, pokud by mě tohle to rozčilovalo a řekl bych, že pro účely svého monitoringu bych si to chtěl pomenovat nějak rozumněji, tak prostě tadyhle můžu napsat nějaký desktop Ondra nebo něco takového a bude to tady pomenovaný správně. Já to tak nechám, ale to je věc, na kterou jsem chtěl upozornit. Další, předposlední věc, předposlední věc, kterou bych vám rád ukázal, se týká patch managementu. Je to taková drobnost, která není vidět na první pohled, nicméně v okamžiku, kdy máte puštěný patch management a potřebujete zjistit informace o nějakém patchi, tak je to teďka udělané tak, že na double click na tom patchi zjistíte jednak klasické informace o tom patchi a taky, kde vám případně chybí, kde by měl být instalovaný jinde ještě v rámci tohoto klienta, omlouvám se, kde je ignorovaný a podobně. A můžete se i nastavit rovnou tady, co se s tím bude stát. To znamená, můžu zdědit nastavení, schválit ho, ignorovat, nedělat nic a zavřít to. Jo, to znamená, to je z jednoho místa, je to lepší než jenom takovej ten původní odkaz, který tady byl ten link to vendor site, to znáte, to ukazuje na Microsoft, to tam bylo, ale tadyhle ta informace globální je taky drobný vylepšení dashboardu, který bylo udělaný v posledních, nevím, 2 měsících, zhruba tak. Tak, další věc se týká reportování. Je tady taková věc, ve které se rozcházejí, řekněme, technici a marketáci. Technici většinou s těma reportama to tak nepřehánějí, včetně mě. Na druhou stranu, pokud chcete nějakým způsobem demonstrovat užitečnost vaší služby, jaksi vedení toho vašeho zákazníka, tak jak víte, tak Max má možnost reportovat poměrně velké množství zvaných client reports tomu zákazníkovi, můžu mu měsíčně, denně, týdně nějakým způsobem něco reportovat. Ale co je docela hezká věc, existuje tady věc, která se jmenuje Executive Summary Reports, a to je novinka, to vzniklo teď. A to je reportík, který vám dá možnost, já si tady vyberu někde někoho, bych na sebe někde něco neprásk, tady sám sebe, tak můžete vyrobit takový jednoduchý, asi jedno dvoustránkový report, který můžete nechat pravidelně posílat svýmu zákazníkovi, šéfovi, který zhruba řekne, v jakém stavu podle nás celá ta věc je. A jdle třeba, když se podíváte, tak jsme v únoru příliš mnoho nepečovali naše servery, zejména naše servery. Každopádně zjistíte tady, kolik máte serverů, kolik máte workstationů,
Jak vidíte, tak s náma je to takový, že těch serverů máme víc než lidí, prostě standardní počítačová firma. A to je v zásadě všechno. Takhle dvě stránky, rychlé vysvětlení, o čem to celý je, jaký má operační systémy. Bylo by tady pravděpodobně, kdybych měl ještě nějaký XPčka, tak by to na mě zařvalo a podobně. Pokud byste chtěli takovouhle věc ukázat zákazníkovi ještě předtím, než vlastně toho zákazníka si odchytíte, tak můžete vyrobit takzvaný example report. Tohle to je věc, o který bude vědět, co všechno vlastně se u něj děje nebo neděje. To znamená takovou představu, co může od vás očekávat bez toho, že byste dávali ven nějaký živý data. Jo, takže to je drobný vylepšení Maxe. A k tomuhle tomu je ještě jedna věc. Někteří z vás mě kontaktovali v minulosti s tím, že pokud použijete tadyhle věc, která se jmenuje User Client Groups a dáte vlastně nějaký přístup přímo svému klientovi do jenom nastavení Maxe, jenom pro jeho konkrétní jeho klienta nebo site, prostě pro někoho a řeknete, já jsem měl jenom read only, ale aby si to všechno mohl tam proklikávat, takže v reportech některé reporty mohl vidět i za ostatní. To byl takový drobný bug, který už byl vyřešený taky, to znamená tady v těch reportech, pokud prostě máte omezení jenom na sebe, tak vidíte veškeré reporty opravdu jenom pro sebe. Takže to je tohle. Poslední věc, kterou bych vám rád ukázal, je další možnost, jak nainstalovat agenta. Pravděpodobně víte, že agent se dá poměrně jednoduše nainstalovat, když sedím u počítače, kde chci toho agenta nainstalovat, no tak si prostě stáhnu agent, dám klik sem, stáhnu, pustí si instalátor, enter, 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 zadám nějaký credentials, enter, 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 hotovo. To je jedna varianta. Druhá varianta je, že vyrobím Site Installation Package. Jak víte, tak Site Installation Package pro mě udělá to, že mi dá možnost si vygenerovat, a tady jsem se splet někde, buď exáč, který řeknu předkonfigurovaný, někomu ho dát buď do login skriptu, nebo ho poslat tomu uživateli, třeba si to nainstaluje na počítač a podobně. A nebo mě to dokáže vyrobit MSI balíček, který mi udělá možnost nainstalovat to pomocí Group Policy. No a to bylo všechno. Vypadalo to, že to v zásadě stačí, tyhle ty možnosti. Nicméně novinka tohoto roku je následující. Jak jste si pravděpodobně všimli, existuje, asi tadyhle vlezu k nějakému jinému zákazníku, že tam jsem dlouho hledal, než jsem našel nějaký počítač, který nemá agenta. Možná jste si všimli, pokud jsme vám to již neřekli, že existuje možnost Network Discovery. Tady je takový skener, který vám řekne o tom, jaký počítače nebo obecně jaký zařízení existují na vaší síti, kdy se případně připojili, jestli jsou připojený, kdy jsme je naposledy viděli a takový. Je to docela pěkná věc. Nicméně, bylo to brané, že to je věc, která je prostě jenom takový přehled. Nic se tam s tím moc jako nedá aktivně udělat. Nicméně, tohle bylo vylepšené. A já když si tady vlezu do VLANy, kde mám nějaký stanice, tak tadyhle se podívám, co tady je, kde za počítače. Povětšinou zjistíte, že počítač tam je, nějaký IPčko, MAC adresu, kdy jsme ho naposledy viděli, jestli je online nebo offline, moc hezký. A tadyhle se podívám, co tady dalšího, nějaký věci, tohle to je nějaký dveřník, tam nikdo neví, co v tom je samozřejmě, pak je tady nějaký stroj na nějakou tiskovou mašinu, kde běží kaldera od HPčka a podobně. Většina počítačů samozřejmě má nainstalovanýho agenta, má Windows a má nainstalovanýho agenta. No a když se podíváme dál, tak má nainstalovanýho agenta tady, ale když se podíváme právě sem, tak tohle je počítač, který běží s Windowsema, nemá nainstalovanýho agenta. No a
věc, která je pěkně schovaná, je, že pokud prostě se rozhodnete výborně, tak já ho tam chci, tak můžete tady ťuknout pravým tlačítkem, omlouvám se, dát push monitoring agent to device, tady zadám heslo, to znamená to heslo, pod jakýma credential jsem teďka přihlášený, a to předpokladu, že mám oprávnění instalovat agenty, tak mi to bude stačit. Řeknu, do jakého klienta tu mašinu chci zadat, předvyplněný je samozřejmě tohleto, kdybych se chtěl to přesochnout třeba na nějaký jiný site, můžu, ale pokud by to nedává to smysl, tohle to je to, co našel tady na tomhletom konkrétním sajtu. Zadám credentials Windowsovský, to znamená například takhle, doménový account a heslo. Případně si nastavím proxynu, pokud potřebuju, abychom používali proxy, tady teda bych musel zadat ještě heslo. Tady dám OK a ten agent bude automaticky natlačený na tu mašinu pomocí push instalace. Automaticky natlačený znamená, že ten počítač, který v tuhle tu chvíli vám drží tu informace o tom skenu, to znamená, tadyhle, když se podíváte, tak tady je, že v tuhle tu chvíli v té lokální síti je current discovery agent, tadyhle ta mašina, a v okamžiku, kdy prostě řeknu pushnout vlastně tu instalaci, tak z tohohle toho stroje dojde push instalací k natlačení toho agenta. Na to, aby to fungovalo samozřejmě, tak musíte mít na tom počítači puštěný sdílení souboru a tiskáře, musíte být přístup, abyste se na ten počítač odsaď dostali, ale pokud to tak je, tak vlastně tímhletím vyřešíte instalaci agenta bez toho, že byste se museli na ten počítač nějak přihlašovat, řešit nějaký GPOčko, jinými slovy jste schopni tímhletím nainstalovat dokonce i počítač, který by nebyl v doméně, což nevylučuju, že by mohl být případ zrovna tady toho počítače, protože to je nějaká specialitka, nebo nějaký počítač zase, který patří k nějakému tiskovému stroji, takže pokud bych to chtěl nainstalovat, tak to můžu dělat takhle. Tak, uplynulo 40 minut, takže jsem byl trochu delší, než jsem si myslel s tou drobností. Za mě je to všechno, co jsem vám chtěl ukázat. No a pokud máte jakýkoliv otázky, nebo vás něco zajímalo, ať už k tomu, co jsem teďka říkal, nebo jinýho, co se týče Maxe, tak samozřejmě jsem s nima. Pokud otázky nemáte, tak děkuju, že jste přišli v hojném počtu a věřím, že budete Maxe používat se stejným nadšením, jakým ho používám já. Já už bych si bez něj nedovedl život zajťárka vůbec představit. Díky a nashledanou.